Ze série rozhovorů s herci během koronavirové pandemie a zároveň z eseje Heinricha von Kleista o loutkovém divadle vznikla ve studiu hrdinů nová inscenace Poslední kapitola dějin světa. Režisérka Katarina Šmitová se dívá do divadelního prostředí a ukazuje, jak ho nucená pauza proměnila. Malá scéna, první zastavení diváků. Nejprv slyší hlasy herců, kteří mluví o tom, co zažívali, když byla divadla zavřená. Tam hraje hlavní roli to sdílení. Zpětná vazba, která je v tom konkrétním okamžiku. Krátkou instalací v předsálí, ale představení nekončí. Diváci se přesunou do vedlejšího sálu, kde bude inscenace pokračovat na hlavní scéně. Než dojdou ke své židli, ještě dostanou cukrovou vatu. Metafora k tomu, co se objeví na jevišti. Kleistův základní obraz je vlastně vyhnání z ráje. Tím pádem dá se říct, že člověk, který hýbe divadelní mašinérii v naší inscenaci, je Pasi Mäkelä, což je finský performer, a on hraje jakousi božskou postavu. A vedle toho máme tanečníka, který je naprosto ovládán tou božskou postavou. A jako Adam a Eva, dva herci, kteří se vrací na jeviště po lockdownu. Konečně teda před diváky a zjistíme, že nám nefungují žádné herecké prostředky, vlastně nám nefunguje vůbec nic, ani hlas, ani pohyb. A naším tématem je selhání. Jak je pro vás náročné složité všechno stvárňovat gesty, mimikou? Jeden z nejnevděčnějších a nejvyšších levelů za mě, jak je možné pracovat. Ale když vy nemáte ten text, tak vy tu situaci musíte vytvořit. Samozřejmě to je jako nějaký pevný rámec, víme, kam se máme dostat, ale to, aby to fungovalo, musíme zařídit. A nejhorší je, že to nefunguje dvakrát stejně. Částečná improvizace zaručuje, že když lidé přijdou podruhé, uvidí i něco nového. Ivana Malá, Česká televize.